Jak ty noc se zvihne, hlady. Čili, jak byl důle druhý. Takto důle druhý, jak se tam to odmáví. Okej, zastavím si tu vodu. Neprskaj. A odtady preč. Tam nemůžeš být, preč. Lebo voda nejde. Tak tomu kryslejte vedno. Neprskaj! To s ním bude robota. O? Mala skupit nějakého menš plechacího. Nedá si nějaké druhé tričko? Nechcem. No už ti inši nezbývá. Všo posuně, chudáka. Či už vojdeš klepnout? Ne, ještě. Všo vyskočí. Či už je mrtvý? No by byl mrtvý. No, už ho jdem zkusit. Tak au, tak čo mám už plecha, au. No, vidíš, ti povídám, daj si to. Však to je čistá voda, ale... Čistá voda od kapra. No. Počkej, chlape, nevím, či ho počkej. Či ho zaotoč, však jak minule. On má toho moc a musí otočiť.